ještě nějaké věci? Chcete mi ukázat? Třeba na internetu? Jaké věci? Jo, stačí ti můžu něco ukázat.
Hlášení místního rozhlasu. Měsíc autorského čtení. Letos v létě nás
knižní turecká literatura. Pořadatelé se ze všech škol, vstupné zdarma. Těšíme se. Tarihe bakacak olursak, özellikle Osmanlı dönemine Türkiye'nin aslında bir Avrupa ülkesi olduğunu görüyoruz zaten, görürüz. Çünkü imparatorluğun önemli coğrafyası Balkan ülkeleriydi o zaman. Ne yazık ki bugün, şu yaşadığımız günlerde Türkiye giderek Avrupa'dan ve Avrupa Birliği'nden, onun demokratik değerlerinden uzaklaşıyor. Bu anlamda bir Orta Doğu ülkesi olma yolunda. Aslında Türkiye tarihi boyunca Avrupa ile Asya arasında Boğaz Köprüsü gibi bir köprü işlevi üstlenmiş bir ülke. Ben tabii ülkemin, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde olmasını yeğlerim. Çünkü Avrupa sadece bir pazar ekonomisi değil, Avrupa Birliği aynı zamanda bir değerler bütünü ve bu değerler içinde insan hakları, düşünce özgürlüğü ki bir yazar olarak beni en çok ilgilendiren değer bu ve laiklik. O bakımdan bir gün Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin üyesi olacağını düşünüyorum ve umut ediyorum. Dámy a pánové, krásný dobrý večer. Děkujeme, že jste přišli v tomhle horkém dni v takovém počtu. Vítejte na druhém díle měsíce autorského čtení věnovaného Turecku. Spisovatel, který tu je dnes s námi, náš dnešní host, je jedním z nejznámějších současných tureckých autorů společně s Orhanem Pamukem. Je to autor 40 knih, románů, esejů, povídek, cestopisů, knih, z nichž hned několik si v jeho rodné zemi Turecku vysloužilo buď zákaz, nebo velmi ostrou kritiku, někdy dokonce i soudní při, z důvodů, které bylo uváděno například hanobení armády, pornografie, urážka dobrých mravů, nebo hanobení národní víry tureckých občanů. Za to poslední právě přišla i ta už jmenovaná soudní pře, z níž, jak jsem se dověděla před chvílí, byl náš dnešní host nedávno zproštěn. Jméno našeho hosta je... Bien, bonsoir. Je voudrais tout d'abord remercier les organisateurs de ce festival international de m'avoir invité et de leur accueil chaleureux. Jméno našeho dnešního hosta je Nedim Gürsel. Už jste tu slyšeli pár slov od něho. Pokud jste identifikovali jako francouzštinu, tak jste to identifikovali naprosto správně. To bude jazyk, jehož prostřednictvím budeme dnes komunikovat. Nedim Gürsel žije od začátku 80. let trvale v Paříži, do Istanbulu a Turecka se už jim pravidelně vrací. Ta informace o Paříži je důležitá mimo jiné díky tomu, že právě francouzština bude jazykem, ze kterého do kterého budeme naši debatu tlumočit. Proto vás dnešním programem provádím také já, Mariana Kunešová z Ostravské univerzity v turečtině, bych to v žádném případě nedokázala. A ještě několik slov k našemu autorovi. Nedim Gürsel se narodil na jihovýchodě Turecka v oblasti Anatolie, poblíž hranice Sýrii. Studoval nejprve v Istanbulu, poté v Paříži, studoval francouzskou literaturu. V roce 1981, kdy v Turecku proběhl vojenský puč, mu bylo znemožněno se do své země vrátit a rozhodl se
trvalé žít ve Francii. Přináší na pařížské Sorboně současnou tureckou literaturu. Mezi jeho díla, kterých, jak už jsme to zmínili, je zhruba 40, patří texty, z nich 2 máme k dispozici v českém překladu. Je to postmoderní román Dobyvatel o dobývání Konstantinopole v 15. století, který má ještě druhou dějovou linii, jejímž protagonistou je turecký spisovatel na začátku 80. let, tedy v době těsně před tím vojenským pučem, který tak zahrál i významnou roli v životě našeho hosta. Druhým textem z té 40 děl, který máme k dispozici v češtině, je proza Allahovy dcery. To je právě ten text, který si vysloužil soudní při za hanobení islámu. Náš host, to je ještě důležité zdůraznit, byť žije mimo svou rodnou zemi, stále píše v turečtině a říká, že psaní je způsob, jakým poznává svět a jakým se se světem vyrovnává. Tak, teď myslím, přichází čas na ukázku, kterou vám náš host chce ještě krátce představit. Attendez, j'ai des choses à dire. Vous avez des choses à dire sur l'extrait? Non, mais j'ai quelques mots à dire et je me prie de les traduire. On est d'accord? Tak, ještě před ukázkou a ještě před prezentací ukázky několik slov našeho hosta. Eh bien, Ostrava est la 3e étape de ce long marathon. Ostrava je 3. etapa tohoto dlouhého maratonu, který začal v Brně. Où je n'étais jamais venu. Nikdy jsem tam předtím nebyl. Par contre, je connais bien la ville de Prague. Ale znám dobře Prahu. Et je suis très content de découvrir aussi Ostrava. Jsem velice rád, že se seznamuju při této příležitosti letošní i s Ostravou. Poznámečka, Nedim Gürsel byl už hostem Pražského festivalu spisovatelů v roce 2011 a také festivalu Setkní. Plusieurs fois. Ano, nejenom hostem festivalu spisovatelů, nejenom hostem Světa knihy, ale prostě několikrát Prahu navštívila a Praze rovněž psal. Eh bien, je vous remercie donc de votre présence. Děkuji vám, že jste tady. Et heureusement que j'ai une charmante interprète à la personne de Mariana. Pán Bůh zaplať, mě můžou tlumočit, když ne z turečtiny, to je takový volný překlad. Je n'étais pas prévu, l'interprète a fait défaut. Zřejmě se tlumočník z turečtiny někam ztratil. Il se trouve que je parle un peu le français, sinon qu'est-ce qu'on aurait fait? Naštěstí mám trochu francouzsky, jinak nevím, co bychom dělali. En tout cas, bien que j'habite Paris depuis longtemps, j'écris mes romans et mes nouvelles et mes récits de voyage en turc. I když žiju v Paříži už dlouho, píšu své romány, novely a cestopisy v turečtině. Donc je suis resté fidèle à ma langue maternelle, qui est le turc. Zůstal jsem věrný svému rodnému jazyku turečtině. Bon, ce soir, vu les circonstances, je vais m'exprimer en français. Kvůli okolnostem, které jsme tu už zmínili, budu mluvit francouzsky. Mais je lirai le texte qui est prévu, le cimetière des livres non écrits en turc. Ale text, který je naplánovaný na dnešní večer, který se jmenuje Hřbitov nenapsaných knih, budu číst turecky. Il y a une traduction française que j'ai amenée avec moi. Existuje to i ve francouzském překladu. Alors à vous de me dire si vous préférez entendre les sonorités de la langue turque ou que je lise en français. De toute façon, la traduction tchèque sera projetée. C'est à vous de... A pokud byste chtěli, abychom ten text četli francouzsky, já ho četl francouzsky, ne turecky, tak můžete říct. Každopádně hlavně před námi bude překlad do češtiny. Co byste radši? Rozuděl. Jdem na to. Yazılmamış. Ah, pardon. Encore deux mots quand même pour introduire un peu le texte.
pár slovíček. Donc, c'est une nouvelle que j'ai écrite il y a longtemps, Je to novela, kterou jsem napsal dávno, mais qui reste d'actualité. ale která zůstává aktuální. Il s'intitule Yazılmamış kitaplar mezarlığı. To je název. Il se trouve que mes livres ont été saisis en Turquie à une époque. Moje knihy byly v Turecku v jistou dobu zakázány. Donc j'ai été interdit non seulement de présence, mais aussi de parole. Byla zakázána nejen moje přítomnost, ale byla zakázána také moje slova. Mais le pire des choses qui puisse arriver à un écrivain, c'est l'autocensure. La censure, c'est déjà beaucoup, mais l'autocensure, c'est encore pire. A to nejhorší, co se může stát spisovateli, je autocenzura. Cenzura jako taková, to už je nepříjemné, ale ještě když člověk sám sebe začne cenzurovat, je to nejhorší. Malheureusement, sur le plan de la liberté d'expression, mon pays n'a pas beaucoup progressé. Bohužel, pokud jde o svobodu projevu, moje země neudělala příliš velký pokrok. Peut-être que tout à l'heure, après la lecture, nous reviendrons sur cette question. Možná, že po tom čtení se k té otázce vrátíme. Donc, Yazılmamış kitaplar mezarlığı est une sorte d'allégorie sur l'autocensure. Il est question d'un univers un peu fantastique. Novela, jejíž název tady v češtině zní Hřbitov nenapsaných knih, je takovou alegorií, trochu fantastickou, která se týká právě té otázky cenzury sebe sama, sebou samým. Il est question des livres qui sont saisis alors qu'ils n'ont pas été encore écrits. Jde o to, že jisté knihy byly zabaveny a přitom ještě nebyly napsány. Et ça se passe dans un cadre très précis. Děje se to ve velmi takovém přesně identifikovaném místě. À l'hôtel de Sens, V à takovém Paris, paláci, kterému se říká palác Sens qui v est Paříži. une bibliothèque Ve staré Paříži, je to palác 19. století, dnes je tam knihovna. que j'ai beaucoup fréquenté quand j'étais étudiant à la Sorbonne. Knihovna, kterou jsem hodně navštěvoval, když jsem byl student na Sorboně. Voilà, pour ce qui est le contexte. Tak, to je kontext. Paris'te İncir Ağacı sokağına taşınmadan önce yazmayı bir yaşama biçimi olarak görüyordum. Hala da öyle görüyorum ama iki yanında eski yapıların sıralandığı bu sokağa taşındığımdan beri dünya ve insanlarla birlikte olmayı, denizin, sokakların, kentlerin, çocuklarla ağaçların, toprakla kuşların, günle gecenin, kısacası doğa ve toplumun nabzını tutmayı gerektiren yazarlık uğraşı, bu birlikte varoluş, önce mutlak bir yalnızlığa, giderek buyurgan bir egemenliğe dönüştü. Sözcüklerle ilişkimde eskisi gibi sevecen ve özgür değilim artık. Gece açık pencereden lambanın ışığına gelen küçük kelebekler gibi tepemde dönüp duran sözcüklerin devinimine kolayca bırakamıyorum kendimi. Onların uçarken çıkardıkları seslerin, kanatlarındaki renkli parıltıların, güzel biçimlerinin tadına varacak, yurdumdan, ana dilimden uzak olmanın özlemini onları seyredip okşayarak giderecek yerde bir zorba, kurnaz bir avcı gibi davranıyor. Yeni taşındığım evin konumuyla yazarlık anlayışındaki bu zorunlu değişme arasında dolaysız bir ilişki olduğunu sanmıyorum. Daha doğrusu oturduğum sokağın geçmişini ve adının nereden geldiğini merak edip araştırmaya başlayıncaya dek sanmıyordum. Daha önceden de yeni evime benzer yerlerde, Paris'in 2 odalı çatı katlarında oturmuş, masamda darmadan duran beyaz kağıtlara eğilirken pencereden kapalı gökyüzüne, isli duvarlara ya da önünde bir korkuluk tanrısı gibi dikilen televizyon antenlerine bakıp durmuştum. Yeni evimden de aşağı yukarı aynı manzarayı görüyorum. Ne var ki oturduğum çatı katına dek yükselen kuleleriyle Otel de Sens değişik bir çeşni katıyor manzaraya. Bakışlarımı bu tuhaf yapının yüksek duvarlarla çevrili avlusundan ayıramıyorum bir türlü. Ne vakit yazmaya otursam, sözcüklerin önündeki kağıdın boş yüzeyinde toplanarak belli bir düzene girecekleri yerde savrulup dağıldıklarını, Paris'in bu en eski mahallesinde oldukça sık rastlanılan bir otel partikülyeden çok, kuleleri, burçları, mazgal delikleri, hatta giriş kapısındaki izleri hala silinmemiş asfalt köprüsüyle Orta Çağ'dan kalma bir şatoyu andıran Otel de Sens'in avlusuna doğru uçuşmaya başladıklarını görüyorum. Ne yapsam boşuna.
Söz geçiremiyorum sözcüklere. Eskisi gibi üzerlerinde denetim kuramıyorum. Bazılarını havada yakalayıp kağıda hapsetsem de ötekiler kaçıp kurtulmayı başarıyorlar. Oysa eskiden belli bir uzlaşma vardı aramızda. Onların tutsaklığı bir yazar olarak benim özgürlüğüme bağlıydı. Şimdiye dek kitaplarımı hep onları boyunduruk altında tutarak, söz dizimi kuralları uyarınca yatırıp kaldırarak, sıraya sokup hizaya getirerek, diyeceğim eğiterek yazmıştım. Söz dizimini parçalayıp yeni anlatım olanakları bulmaya çabaladığım zaman bile bu denli disiplinsiz davranamazlardı bana. Tümüyle elimin altındaydılar. Harfler de öyle. Şimdi yaptıkları gibi bir sözcükten kopup bir başkasını eklenerek, sözcüklere yüklemeye çalıştığım anlamları türlü cambazlıklarla hiçe sayarak beni böyle kolay kolay çileden çıkartamazlardı. Oysa şimdi ben yazmaya çabaladıkça onlar kaçıp kurtulmaya, kendi başlarına buyruk davranmaya kalkışıyorlar. Üzerlerindeki baskı arttıkça baş kaldırıp meydan okumaya dek vardırıyorlar işi. Aramızdaki uzlaşma, efendi-köle ilişkisinden kaynaklanan bağımlılık tuhaf bir koşmacaya dönüştü. Okurların gözünde saygın bir yazarken acınacak bir körebe oldu. Bu öykünün başlığını koyarken de Z'nin bulunduğu sözcüğün başından kaçıp İ'nin önüne geçeceğini tahmin edemezdim elbette. Ama öyle oldu. İncirli kuyu başlığı zincirli kuyuya dönüştüğünde ilk baş kaldıran harfin peşine takılan öteki harfler de söz dinlemez oldular. İster istemez öyküyü onların keyfine göre değiştirmek zorunda kaldım. Bu kez de sözcükler tümcelerden kopmaya, ben öykümü yazdıkça incir ağacı sokağına taşındığımdan bu yana söz geçiremediğim, tüm bu yurgan çabalarıma karşın denetim altına alamadığım sözcükler, sudaki hava kabarcıkları örneği dipten yüzeye, oradan da Otel de Sans'a uçmaya başladılar. Bu kaçışın, Anlamlar Oteli diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz yapının tuhaf adından ileri geldiğini sandım ilkin. Öyle ya, böylesine anlamlı bir ad onları cezbedebilirdi. Karşımda başka bir dünyadan gelmiş gibi duran, karanlık koridorlarında hala esen ortaçağ rüzgarlarıyla içini ürperten Otel de Sans'ın, Sans arşivindeki Salazar tarafından yaptırıldığı için bu adı taşıdığını, sözcüklerimi binbir güçlükle belleğimin derinliklerinden, yüreğimin en duyarlı köşelerinden çıkarıp okurlara sunmaya çabaladığım benim sevgili sözcüklerimi kendine çeken Otel de Sans'ın avucundaki kör kuyu olduğunu nereden bilebilir? O gün geç vaktiyle kitaplıkta çalışmıştım. 16. yüzyıldan beri soylu Fransız ailelerin oturdukları Otel de Sans bir süredir kitaplık olarak kullanılıyordu. İçinde nice gizleri, tutkuları, ölüp gitmiş aşklarla korkunç cinayetleri barındıran yapı, şimdi de binlerce cilt kitabı barındırıyordu. Bir zamanlar baloların verildiği, şöminede yanan odunların parlak alevinde soyluların eşleriyle dans ettikleri, gülüp eğlendikleri salonda şimdi benim gibi birkaç kitap meraklısı önleri de açık duran kitaplara dalıp gidiyorlar. Dışarıda renkli vitrayların ötesinde havanın kararmaya başladığının farkında bile olmadan okuyup çalışıyorlardı. O günde geç vaktiyle kitaplıkta kalmış. Çatılara ansızın inen Paris akşamını unutmuştum. Bir elin omuzuma dokunmasıyla irkildim. Kitaplık görevlisiydi. Kapanış saatinin gelip geçtiğini, dalıp gittiği kitaptan başımı kaldırmadığını görünce beni rahatsız etmemek için bu saate dek beklediğini ama artık gitmem gerektiğini söyledi. Dilersen okuduğum kitabı ödünç alıp evime götürebileceğim. Gösterdiği anlayış için teşekkür edip kitapla birlikte çıktım. Merdivenlerden aşağı inerken arkamdan bağırdı. Bekçi giriş kapısını kapatmıştır. Avludan dolaşıp arka kapıdan çıkabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla eskiden asma köprünün bulunduğu girişten başka bir kapısı yoktu Otel de Sans. Kitaplık görevlisini daha fazla rahatsız etmemek için arka kapının nerede olduğunu sormadım. Merdivenleri hızla inerek avluya çıktım. Akşam olmuş, hava iyiden iyiye kararmıştı. Salon penceresinden sarı bir ışık vuruyordu avluya. Işığa doğru yürüyüp bakışlarını yukarıya yöneltince kitaplık görevlisinin beni izlediğini gördüm. Bir an karşılıklı bakıştık. Sonra birden yolumu nasıl bulacağımı ona el işaretiyle sormaya hazırlanırken ışık sönüverdi. Karanlıkta kaldım.
Sokak lambasının ışığı yüksek duvarları aşıp avluya dek ulaşamıyordu. Kitaplığa dönüp ışıkları söndüren görevliyi bulmaya, onunla birlikte çıkmaya karar verdi. Tam geriye dönecekken arkamda bitiverdi. Elindeki cep fenerini avlunun en karanlık köşesine tutarak "Şuradan bayım!" diye fısıldadı kulağıma. "İncirli kuyunun dibindeki kapıdan." Görünürde ne incir ne de kuyu vardı. Işık avlunun kalın taş duvarlarını yalayıp beton zemini aydınlattı. Duraksadığımı görünce "Tedirginliğinizi anlıyorum bayım," diye devam etti. "Bunca sık gelmenize karşın kitaplığımızı barındıran yapının tarihini bilmediğiniz anlaşılıyor." Doğru. Az öncesini de bilmiyordum ama Otel de Sans'ı 16. yüzyılda Sans Arşivindeki Salazar'ın yaptırdığını bana verdiğiniz şu kitapta okudum. Ben tarihten söz ettim size bayım. Yapının eski tarihinden. Kitap fişindeki adresinize bakılırsa yan sokakta oturuyorsunuz. İnce Sokağı 4 numarada. Tarih anlayışınız birkaç yüzyılla sınırlı diyelim. Peki oturduğunuz sokağın adının nereden geldiğini de hiç merak etmediniz mi? Görevliyle gevezelik edecek vaktim yoktu. Bir an önce buradan çıkıp evime dönmek istiyordum. Az önce bana gösterdiği anlayışa nezaketsizlik etmemek için sorusunu yanıtlamaya çalıştım yine de. Merak etme sen, buraya gelip Paris Sokakları adlı kitabı istemezdim sizden. Ne yazık ki kitapta İnci Sokağı'nın tarihiyle ilgili 16. yüzyıldan daha eskiye giden bir bilgiye rastlayamadım. Sokak, Otel de Sans'ın yapımıyla yaşıt olsa gerek. Eldeki kayıtlara bakılırsa öyle ama ben İncir Ağacı Sokağı'nın Otel de Sans yapılmadan yıllar, çok yıllar önce henüz bu mahalle ortada yokken, Paris 20 bin nüfuslu Lütes adıyla Site adasından ibaretken, evet, o zamanlarda bile bu sokağın yerinde bir incir ağacı bulunduğunu biliyorum. Sonraları ağacın altına bir kuyu açılmış. İncirin gölgesinde dinlenmek isteyenlerin serinleyebilmeleri için. Daha doğrusu o zamanlar bostanlıkmış buralar. Bostanları sulayabilmek için bir kuyu açmışlar. O kuyu hala durur. İncir ağacı çoktan kuruyup bitmiş ama Otel de Sans yapılırken incirli kuyudan çekilen suyla karılmış ağacı. Kraliçe Marmara bir gecelik aşıklarını öldürdükten sonra kuyuya atarmış. Artık sabırsızlanmaya başlamıştım. Bütün bunlar gerçekten ilgilendirmiyordu beni. "Kusura bakmayın," dedim. "Bir yere yetişmem gerekiyor. Bunları yarın konuşsak, yarın yine gelirim. Hele buradan bir çıkalım da." "Telaşınızı anlıyorum bayım ama anlattıklarımı kulak ardı etmeyin lütfen. Buradan çıkabilmemiz biraz da incirli kuyuya bağlı." Peki anlayamadım. "Arka kapıdan çıkabileceğimi söylemiştiniz az önce." "Evet. Ama arka kapıya ulaşabilmemiz için kuyuya inmemiz gerekiyor." "Sözünü ettiğim kapı burada değil çünkü iç avluda." "Nasıl olur?" diye sordum kuşkuyla. "Bakın ben şu karşıki yapının çatı katında oturuyorum. Oradan Otel de Sans'ın her yerini görmek mümkün. Bu avludan başka bir iç avlu olsaydı mutlaka gözüme çarpardı. Gecelerinizi lambanın ışığında yazarak, sık sık da başınızı beyaz kağıtlardan kaldırıp Otel de Sans'ın avlusuna bakarak geçirdiğinizi biliyorum. Oraya taşındığınızdan beri izliyorum sizi. Ne var ki böyle tepeden bakarak öğrenemezsiniz her şeyi. Nasıl olur? Arşivde incelediğim en eski belgelerde yapının en ayrıntılı planlarında bile yoktu böyle bir avlu. Siz hayal görüyorsunuz anlaşılan." Sözlerime karşılık vermedi. İlginç bir edayla gülümsedi yalnızca. Sabrım taşmak üzereydi. "Buradan hemen çıkalım lütfen," diye üsteledim. "Hemen çıkamayız." "Neden?" "Önce incirli kuyuya inmemiz gerekiyor." Peşinden gelmemi söyleyerek önüm sıra yürümeye başladı. Avlunun bitimine dek ilerledik, duvarın önünde durduk. Cep fenerini üzerlerini yosun kaplamış duvar taşlarından birine tutarak "İşte buradan geçeceğiz," dedi. Işıkta taşın yerinden oynadığını gördüm. Önümüzde bir insanı güçlükle geçebileceği kadar bir delik açıldı. İlkin o girdi delikten, sonra feneri benden yana tutarak yol gösterdi. Deliğe girince karanlık, dar bir denizde buldum kendimi. İki büklüm yürüyerek bir iç avluya çıktık. Kulelerden birinin iç duvarlarıyla çevrili olduğunu tahmin ettiğim bu gizli avlunun ortasında bir kuyu duruyordu. Kuyuya doğru yürüdük.
O aşağıya sarkan merdivenden inmeye başladı. Ben de arkasından. Nedense en küçük bir ürperti bile duymuyordum. Hiçbir kuşkuya yer yoktu içimde. Her şey çok doğaldı. Kitaplıkta incir ağacı sokayla ilgili bilgileri okurken vaktin nasıl geçtiğini fark etmeyişim. Görevliyle aramızda geçen konuşmalar, sonra onun peşine takılıp bu gizli avluya gelişimiz, suyu çekilmiş bir kuyuya sarkıtılan ip merdivenle aşağıya inişimiz, her şey olağandı. Eve dönüp yazı masamın başına oturmak için her akşam bu yoldan geçiyordum sanki. Görevlinin bilgi sözlerini, cep fenerinin ışığında kaçışan böcekleri, aşağıya doğru indikçe ayaklarıma takılan örümcek ağlarını hiç ama hiçbir şeyi yadırgamıyordum. Sonunda kuyunun dibine vardık. Rahatlıkla yürüyebileceğimiz, tavanı oldukça yüksek bir dehliz çıktı önümüze. Duvarlarından su sızan karanlık dehlizde uzun süre yürüdük. Derken zincir sesleri gelmeye başladı. Biz yürüdükçe sesler de yaklaşıyordu. Bir demir kapının önünde durduk. Görevli kapıya vurdu. Paslı gıcırtıklarla açılan kapıdan içeri girdiğimizde ışıktan gözlerim kamaştı. Projektörlerle aydınlatan çok büyük bir mahzendeydik. Resmi üniformalı kişiler ortalıkta fır dönüyorlardı. Gözlerim projektörlere alışınca mahzenin orta yerine tepelemeye yığılmış kitapları gördüm. Üniformalılar yığından seçtikleri kitapları kucak kucak mahzenin tavanına dek yükselen çelik raflara taşıyorlar. Raflar doldukça da iki yandan zincirliyorlardı. Kitaplık görevlisi. "Zincirli kuyuya geldik işte," dedi. "Az önce ödünç aldığınız kitabı saklayın lütfen. Üniformalılar görürse onu da zincire vururlar." Elimde duran kitabı ceketimin iç cebine gizledim. Raflar boyunca yürüdük. Kimse bizimle ilgilenmiyordu. Yukarıdan orta yere atılan kitapları raflara yerleştirip zincire vurmakla meşguldüler. "Yönetimin yasakladığı kitaplar bunlar," diye devam etti görevli. "Sayılarına bakıp da aldanmayın. Hepsini toplasanız 100'ü geçmez. Ama bir kitap yasaklandığı vakit tüm baskıları kaldırılır piyasadan. Buraya getirilip zincire vurulur. Ben de kimi zaman yetkililer tarafından çağrılır, listelerin hazırlanmasına yardımcı olurum." Kitaplık görevlisi gerçekte bir muhbirdi demek. Gündüzleri okurlara kitap veren, yaşamını kitaplar sayesinde kazanan bu bilgiç adam, geceleri yasak kitap listeleri hazırlayan ikiyüzlü biriydi. "Nasıl yapabilirsiniz bu iğrençliği?" diye haykırdı. "Öfkelenmeyin bayım," dedi alaycı bir sesle. "Aşırı ölçüde kitap seven biriyim ben. Bir kitap delisiyim. Onları severim de döverim de. Çocuklarım gibidirler. Kitapların eğitilmeye ihtiyaçları yok ama. Neden olmasın? Onlar da insanlar gibi doğar, büyür, doğru ya da yanlış yola girerler. Sonra da efendim ölüp giderler. Toprakta dağılan cesetler gibi ayrışıp yok olur sayfada. Hayır, kitaplar ölmez. İnsanlar ölür ama kitaplar ölmez. Bazıları daha doğmadan ölürler. Sizinkiler gibi. Benimkiler gibi mi? Evet. Bazı kitaplarınız burada zincire vurulu olanlar doğmadan ölen ya da ölü doğan kitapların başında geliyorlar. Ama sizin bundan haberiniz bile yok." Görevlinin bu sözleri karşısında dona kaldı. Yönetimce yasaklanmış kitapların mahkemede daha yeni aklanmışlardı. Ne demek istiyordu acaba? Kendisine hayretle baktığımı görünce yanımızdan geçen üniformalılardan birini durdurup kucağındaki kitapları yere bırakmasını söyledi. Üniformalı bir üstün buyruğunu yerine getiriyormuşçasına hemen yere bıraktı kitapları. Esas duruşa geçip selam verdikten sonra yanımızdan uzaklaştı. Görevli yerdeki yığından bir kitap alarak bana uzattı. "İşte son kitabınız." Kapakta adını görünce irkildim. Yazmayı tasarlayıp da bir türlü kurtulamadığım öykülerden birinin başlığını taşıyordu. Güzel, özenli bir baskıydı. Şöyle bir karıştırınca dehşete düştü. İncir ağacı sokağına taşındığından beri yazmaya çabaladığım öykülerdi bunlar. Kitaplık görevlisi. "Ülkede sıkı yönetim ilan edilmeden önce yazılmayan kitaplar mezarlığıydı burası. Şimdi yasak kitaplar da onlara karıştı. Her iki kategoride de sizden birkaç kitap var.
Yasaklanmış kitaplarınız özgür düşünceden yana olan yargıçlar tarafından aklandıkça yazılmamış kitaplarınızın sayısı da artıyor. Bir bakıma kendiniz yasaklıyorsunuz onları. Bense yalnızca görevimi yapıyorum. Aslında yazarları severim. Eğer yazmayı sürdürmek istiyorsanız bir an önce taşının yeni evinizden. Söz geçiremediğiniz, size kafa tutan sözcükleri de kendi hallerine bırakın. İncirlikuyu sokağından uzak bir yere taşındığınızda nasıl olsa lambanızın ışığına dönüp sizi bulacaklardır. Bir an önce bu lanetli mezarlıktan ayrılmak için dayanılmaz bir istek duydum. Kitaplık görevlisi denilen bu iğrenç adam gerçekte mezarlık bekçisiymiş demek. Mezarlık bekçisi bile değil, pis bir öngörücüsü. Beni kapıya dek geçirmesine izin vermedim. Hemen uzaklaştım yanından. Otel Rösans'ın avlusuna doğru uçan sözcüklerin peşine düşmek üzere koşmaya başladım. Ardından paslı gıcırtılarla kapanan demir kapıdan çıktığımda İncirli Kuyu adını koymak istediğim son öykümün nasıl Zincirli Kuyu'ya dönüştüğünü yazmaya karar verdim. Ben koştukça zincir sesleri de peşinden sıra geliyor. Karanlık denizin ıslak duvarları ardımda kitap yüklü raflar çöküyormuş gibi sarsılıyordu. Jak se řekne turecky děkuji? Comment est-ce qu'on dit merci en turc? Teşekkür ederim. Teşekkür ça suffit. Děkujeme moc. Děkujeme moc, merci beaucoup. Děkujeme moc za krásné výrazné čtení, které nás, myslím, všechny do toho příběhu doslova vtáhlo. No a teď následuje část dotazů. Je to na vás. Pokud máte dotaz, stačí nám to dát vědět nějakým pohybem, gestem. Najevo. S'il y a un silence, on dit qu'un ange passe. Pokud je ticho, tak ve Francii se říká, že to kolem zrovna letí anděl. Takhle z té knihy nějak, z té povídky vyplývalo, že nějak cenzura je nějak, má nějaké racionální důvody, většinou ty důvody cenzury jsou iracionální. To je dotaz, komentář? No, že ta cenzura je víc iracionální než racionální. Že cenzura je vždycky... Více iracionální než racionální. Že cenzura je iracionálně racionální. To je váš komentář. A část... Ne, je to tak, že mně se nezdá, že prostě nějaký racionální důvod, prostě, že když sleduju prostě, co se u nás cenzurovalo, tak někdy byly důvody racionální a většinou byly iracionální. Jo, takže to je spíš váš takový komentář k té situaci. C'est plutôt un commentaire qu'une question. Je dis que la censure, à son avis, ce n'est jamais tout à fait rationnel, que c'est plutôt un élément rationnellement irrationnel ou irrationnellement rationnel. Voilà, ce n'est pas Bon. tout à fait question. Vypadá to jako to souhlas. Je dirais quand même un mot là-dessus. Le pouvoir politique n'a jamais aimé vraiment les écrivains. K tomu ještě něco přece jenom řeknu, k tomu vašemu komentáři. Politická moc vlastně nikdy neměla spisovatele ráda. Parce que la parole poétique a une force. Protože poetické, básnické slovo má sílu. Quelle qu'elle soit, de quelle idéologie que ça vient. Ať už se to týká čehokoliv, jakékoliv ideologie. Mais c'est dans la liberté que l'écrivain doit s'exprimer, peut s'exprimer. Il n'y a pas de création sans la liberté. A spisovatel vždycky musí psát svobodně. Není opravdová tvorba bez svobody. C'est pour cela que les dirigeants politiques doivent laisser enfin tranquilles les écrivains. A právě proto političtí vůdci by měli konečně nechat spisovatele v klidu, nechat je být, neotravovat je. Je vais vous donner un exemple. Dávám příklad. Nazım Hikmet Nazım Hikmet a été un grand poète communiste.
turecký autor byl velký komunistický básník. Il a été mis en prison pour avoir été communiste. Pak ho uvěznili, protože byl komunista. Václav Havel dans ce pays a été mis en prison pour ne pas être communiste. Václav Havel Ne pas avoir été communiste. byl uvězněn, protože komunistou nebyl. Dans les deux cas, il s'agit de la même chose, à mon avis. V obou případech je vlastně podle mého o to tež. On peut, en tant qu'écrivain, ne pas plaire. On peut avoir un discours radical. Jako spisovatel se nemusíme líbit, můžeme být radikální, psát radikálně. Les écrivains ne font qu'écrire des livres dont il a été question dans ce texte. Ale spisovatelé vlastně dělají pořád jednu věc, píšou ty knihy, o kterých byla řeč v tom textu. Ce n'est pas une raison pour enchaîner ces livres et empêcher qu'ils soient accessibles aux autres. Tedy ty knihy, které byly tam staženy z oběhu, že, cenzurované. Ale i ta svoboda psaní nemůže být důvodem pro to něco zakazovat. Donc pour moi, la censure ou l'autocensure n'est pas tellement une question de rationalité ou non. Takže pro mě cenzura nebo autocenzura není vyloženě otázkou racionality nebo její nepřítomnosti. Ça a un rapport tout simplement avec la liberté. Je to především spojeno se svobodou. Et avec, évidemment, la création. A samozřejmě s tvorbou, stvořením. Parce que les mots se forment dans l'imaginaire de l'écrivain. Protože slova vznikají, přicházejí v představivosti spisovatele. Pour constituer un univers imaginaire. Jeho představách a vytvářejí svět představ, svět vytvořený z představ. C'est ce que nous appelons la fiction. To je to, čemu říkáme fikce. Donc la fiction, par définition, à mon sens, ne peut pas nuire. Ze zásady fikce nemůže přece škodit. Voilà ce que je pense. Tak to je to, co si myslím. Takovou globálnější. Proč je Atatürk považovaný za otce Turků, když odstřihnu Turky od toho, co jí dnešní Turci považují za svoji prapodstatu, od islámu a od Osmanské říše? Od islámu od čeho? Pardon? Osmanské říše. Jo. Pourquoi Atatürk est considéré comme le père des Turcs, on peut dire au sens moderne, puisqu'il a séparé les Turcs de ce qui était leur essence jusqu'à l'Empire ottoman et islamique. Oui, Mustafa Kemal Atatürk est le fondateur de la République de Turquie, qui date de 1923. Mustafa Kemal Atatürk je zakladatelem Turecké republiky, která vznikla roku 1923. Et cet État national, comme vous savez, a été fondé sur les décombres d'un empire multinational et pluriethnique. Tenhle národní stát vznikl na troskách mnohonárodního státu, více etnického státu. Alors, le nom de famille, à l'époque ottomane, n'existait pas. V otomanské době neexistovala příjmení. Par exemple, mon grand-père, dont je porte le nom, s'appelait Ahmed Nedim. C'est son neveu, c'est-à-dire le fils de Ahmed. Například můj dědeček, po kterém já mám své křestní jméno, Nedim, se jmenoval Ahmed Nedim, tedy syn Ahmeda. Mais à partir vers la fin des années 20, il y a eu donc une loi pour que les Turcs aient, comme en Europe, des noms de famille. V 20. letech vznikl zákon, který určil, že Turkové, stejně jako Evropané, musí mít příjmení. Donc chacun pouvait choisir le nom qu'il voulait. Takže každý si mohl vybrat příjmení, jaké se mu líbilo. Et l'Assemblée nationale a donné à Mustafa Kemal le nom de famille Atatürk. A parlament dal Mustafa Kemalovi příjmení Atatürk. Donc avant cette loi, il s'appelait Mustafa Kemal. Předtím se jmenoval jenom Mustafa Mais Kemal. Atatürk, ça veut dire l'ancêtre des Turcs. A Atatürk znamená předek Turků. My to říkáme otec Turků, že?
Parce que on dirait que les Turcs ont besoin d'un ancêtre, donc d'une autorité. Vypadalo to, že Turkové v tu chvíli potřebují nějakého oficiálního předka, oficiální autoritu. Že on traduit son nom en Turc comme père des Turcs. Ça veut dire plutôt ancêtre. Le père en turc c'est baba. Moje poznámka se týkala Ata, toho, že to překládáme jako otec c'est Turků. ancêtre. Il faut le traduire. Il ne faut pas traduire ça comme le père des Turcs, il faut le traduire par ancêtre des Turcs. Upřesnění strana Mais pana peu Gürsela, importe, znamená to opravdu předek. voilà ce qui explique, disons, de manière précise, le nom de famille de Mustafa Kemal. Pour moi, il est davantage Mustafa Kemal qu'Atatürk. Pro mě je spíš Mustafa Kemal, především Mustafa Kemal, ne tolik Atatürk, ne tolik předek Turků. Parce que, personnellement, mes ancêtres ne m'intéressent pas beaucoup. Protože upřímně řečeno, moji předkové mě zase tak moc nezajímají. Mais les futures générations, oui. Ale to budoucí generace, ano. Další? Si vous me permettez, je vais poser la question directement en français, oui? A to je to přeložím, takže otázka bude položena přímo ve francouzštině. Bonjour monsieur, j'aimerais bien savoir, votre vie est divisée dans un certain temps entre deux pays, la Turquie et la France. A život je vlastně rozdělen mezi dvě země, Turecko a Francii. Quelle est la proportion du temps plus importante? Ça veut dire où habitez-vous plus longtemps pendant l'année en France ou en Turquie? Kdy vlastně žijete víc? Přes rok ve Francii nebo v Turecku? Paris étant devenu mon port d'attache, je passe plus de temps à Paris qu'à Istanbul. Francie je ten můj hlavní přístav, žiju trávím čas v Paříži než v Istanbulu. Mais nous avons une maison de famille à Istanbul. Ale máme v Istanbulu dům. Sur la rive asiatique du Bosphore. Na asijském břehu Bosforu. Où je me rends pour écrire aussi. Kam jezdím, mimo jiné, abych tam psal. Par exemple, un de mes romans qui a été aussi traduit en tchèque et qui s'appelle Le roman du conquérant, je l'ai écrit à Istanbul, à Anadolu Hisar. Například můj román, který je přeložen do češtiny, Dobyvatel, ten jsem napsal v Istanbulu. Et le nom turc que vous avez dit, c'est le nom du quartier, non? Comment? Le nom turc que vous avez évoqué. Anadolu Hisar, ça veut dire forteresse d'Anatolie parce qu'il y a une vieille forteresse dans ce cadre. Ve čtvrtě jejíž název překladu znamená anatolská pevnost, protože tam... D'ailleurs, il est question de ce monument dans le roman. A o té pevnosti je řeč v tom dotyčném románu. A poznámka z mojí strany v literární příloze Respektu, teď, která nám nedal před pár dny vyšla, tak tam je text našeho hosta o Istanbulu a je tam o téhle čtvrtě prostě taky řeč. Encore une question à vous poser. A ještě jedna otázka. J'aimerais bien savoir, est-ce que vous fréquentez à Paris, je pense qu'il y en a, la communauté turque. Est-ce que vous aimez la fréquenter en France? Stýkáte se v Paříži s tureckou komunitou? Stýkáte s ní rád? Vyhledáváte ji? Oui, la communauté turque en France est assez importante. Turecká komunita ve Francii je dost početná. Pas autant que celle de la communauté maghrébine. Ne tak početná jako magrebská komunita. Il y a à peu près 500 000 Turcs qui vivent en France. Tam zhruba 500 000 Turků ve Francii, kteří tam žijí. Ils sont assez présents dans toutes les régions de France. Najdeme je ve všech francouzských regionech. Surtout à l'Alsace. A především v Alsasku. Et dans la région parisienne. A v oblasti Paříže. Alors pour la plupart, ce sont des immigrés Většina z nich jsou qui imigranti, sont venus à partir des années 70 kteří přišli počínají 70. lety et qui travaillent. a kteří tam C'est pracují. des travailleurs. Mais il y a aussi des artistes et des universitaires, surtout dans les grandes villes et notamment à Paris. Jsou to taky umělci a vyučující, univerzitní vyučující ve velkých městech, je najdeme především v Paříži. Oui, il m'arrive de les fréquenter, bien sûr. Ano, někdy se s nimi stýkám, samozřejmě. Et j'en ai même parlé dans mes livres.
D'ailleurs, vous enseignez la littérature turque aussi, donc même Oui. par vos activités, vous êtes lié à la Turquie J'enseigne la d'une certaine littérature manière. turque, mais aussi je fréquente la communauté turque. Jo, a ještě tady připomínka, pan Gürsel vyučuje v Paříži současnou tureckou literaturu, takže je poměrně přirozené, že s tureckou komunitou se stýká. On to vidí jako dvě různé věci a ty dvě platí. Il m'est arrivé d'en parler dans mes livres. A i o tom píšu ve svých knihách o turecké komunitě ve Francii. Notamment dans un livre qui s'appelle Le Dernier Tramway. Například v knize, jejíž překlad do češtiny by zněl Poslední tramvaj, která ještě nebyla přeložena. Děkujeme za vstup. V jazyce sladké Francie. Měl dotaz na Gürsela. Když mluvil o té svobodě, která je spojená s fantazií, vlastně o tom samý, vlastně, že musí svoboda a fantazie být jedno. Jestli existuje nějaká hranice v té fantazii a pokud ano, tak nebo nějaká mez, kam se může zajít, co by spisovatel, jak to myslí. A pokud ano, tak jaká to je? Vous avez parlé de la liberté liée à l'imaginaire, du fait que la liberté d'imaginaire n'est pas trop un. Est-ce qu'il existe une frontière, une limite dans l'imaginaire, une frontière qu'on ne devrait pas dépasser? Et si oui, laquelle? Par rapport à la liberté d'expression, y a-t-il une frontière ou pas? C'est ça la question. Pan Gürsel se ptá, jestli ta otázka míří ke svobodě slova, nebo víc k té fantazii. Já to mířím vlastně k té odpovědi, kterou měl jako snad první, když hovořil o tom psaní samotném, které je spojené vlastně, že by jako spisovatel vlastně neměl být umlčován, protože spisovatel prostě se noří do nějakých fantazí a do toho fikčního světa. Do té fikce, tak to myslím. A vlastně to je spojené vlastně ta otázka, nebo směřuje k tomu spíš. Oui, donc c'est par rapport à votre remarque, la vôtre, où vous avez parlé de l'importance de la fiction, de l'importance du monde de la fiction. Donc la question concerne les frontières plutôt de vraiment de l'imaginaire. Pardon, já myslím v umění samozřejmě. Dans l'art. Oui, dans l'art, tout peut-être paraît permis. V umění všechno by mělo být dovoleno. Mais il faut qu'il y ait une cohérence en ce qui concerne un récit littéraire. Ale když budeme mluvit o textu literárním, tak měla by tam být nějaká soudržnost. Au début, quand vous mettez à l'écrire, na začátku, když začínáte psát, vous avez une liberté totale d'imaginer ce que vous voulez. máte totální svobodu, představujete si, co chcete. Mais au fur et à mesure que vous avancez dans l'écriture, ale postupně, jak postupujete dopředu, vous créez un univers avec des éléments cohérents, il faut une cohérence. Vytváříte svět, jehož součásti by měly být soudržné. La question se pose aussi dans le cadre des romans historiques. Tahle otázka se týká taky historických románů. Par exemple, j'en ai écrit plusieurs. Sám napsal jsem jich několik. Il ne s'agit pas de romans historiques au sens populaire du terme. A nejsou to historické romány v takovém lidovém slova smyslu. J'ai surtout essayé de montrer comment on procède pour écrire un roman historique populaire. Comment on procède. Hlavně jsem se snažil ukázat, jak člověk vlastně postupuje, jak to udělá, aby napsal standardní historický román. Là, je n'ai pas le temps d'entrer dans les détails techniques, mais un exemple. Nebudeme mít čas zajít, ale dans ce roman dont j'ai parlé, qui s'appelle le roman du conquérant, v tom románu Dobyvatel, který si můžete přečíst v češtině, il y a deux axes de récit. Jsou dvě linie. Il y a un axe contemporain Jedna současná et un axe historique. A jedna historická. Parce que j'ai inséré dans le récit l'écrivain qui écrit ce roman. Do příběhu jsem vložil příběh spisovatele, který ten dotyčný román, ten historický píše. Donc il y a le va-et-vient entre le 15e siècle et notre époque. Takže to je takový neustálý pohyb od 15. století a naším obdobím. Mais en ce qui concerne le récit historique, c'est-à-dire les événements qui ont eu lieu au 15e siècle. Pokud je o ten příběh historie z 15. století.
comme le siège et la prise de la ville de Constantinople. Obléhání a dobytí Konstantinopole. Donc il faut créer une atmosphère véridique. Je potřeba vytvořit atmosféru, která působí opravdově. Conforme à la réalité historique, à peu près. Která odpovídá víceméně historické realitě. Vous pouvez imaginer des choses. Můžete si něco představovat. Mais il faut que ça soit cohérent dans le récit avec l'époque où ces événements se déroulent. V tom příběhu to musí držet a musí to odpovídat tomu, co bylo příznačné pro. Vous ne pouvez pas, par exemple, dire Mehmed II, le sultan, était sur son cheval blanc. Nemůžete například říct Mehmed II, sultán, který byl na svém bílém koni. Les murailles de Constantinople. Předtím, než zautočil na hradby Konstantinopole. Un paquebot passait dans le Bosphore. A kolem plul parník po Bosporu. Ni un Boeing qui. A letěl tam Boeing. Enfin, ça paraît simple, mais vous pouvez le faire si vous voulez écrire une parodie du roman historique. Vypadá to jednoduše, to je ten princip. Tohle můžete udělat, to, co jsem zmínil, ty příklady můžete udělat, ale v tom případě napíšete parodii na historický román. Tout dépend du but que vous fixez, le but. Všechno záleží na cíli, který si stanovíte. Můžeme peut-être intervenir, vous avez parlé de l'autocensure. Já si dovolím taky se vloudit otázečkou. Vrátím nás trošičku od fikce k cenzuře a autocenzuře, o níž Nedim Gürsel mluvil v souvislosti s tím textem, který jsme poslouchali a četli. Jsou nějaká témata, když tady tak zdůrazňujete, že autocenzura je ještě horší než cenzura vlastně, jsou nějaká témata, o kterých jste si zakázal psát, o kterých jste se rozhodl zatím nepsat? Donc ma question porte sur l'autocensure. Donc vous avez dit qu'elle était encore pire que la censure. Est-ce qu'il y a des sujets, des thématiques dont vous vous défendez d'écrire, que vous vous interdisez ou que vous n'avez pas vraiment souhaité l'introduire dans votre écriture, et si oui, quelles en sont en fait les raisons? A pokud tedy ta autocenzura nějaká je, tak co to vás bude? Bon, pour moi, il n'y a pas de tabou. Já žádnou tabu nemám. Il n'y a pas d'interdit. Žádné zákazy. Sinon, je ne me serais pas trouvé 3 fois devant le juge pour avoir écrit des romans. Jinak bych se 3krát nedostal před soud, protože jsem něco napsal, nějaké romány. Mon premier livre, Le long été à Istanbul. Moje první kniha, jež název v češtině zněl Příliš dlouhé léto, a été accusé d'offense à l'armée après le coup d'état militaire du général Ivana en 1980. Byla nařčena z urážky armády po vojenském převratu, který proběhl v Turecku roku 1980. A ještě bych doplnila, že několik let předtím dostala nejvyšší turecké literární ocenění, takže to byl opravdu dost velký zvrat. Je juste ajouter que c'est un livre qui a reçu le prix littéraire le plus haut au départ. La bascule était totale. J'ai été jugé pour avoir écrit ce livre dans un tribunal militaire. A byl jsem souzen za napsání této knihy před vojenským soudem. Mais l'armée n'est pas pour moi une institution intouchable, on peut la critiquer. Ale armáda pro mě není žádná nedotknutelná instituce, může být kritizována. Après, j'ai écrit un autre livre qui s'appelle La première femme. Pak to napsal další knihu, která se jmenuje První žena. Alors, ce livre a été censuré aussi pour offense à la morale publique. Byla cenzurována pro urážku veřejné morálky. C'était un récit érotique. Byl to erotický příběh. Mais l'érotisme pour moi fait partie de l'être humain. Ale erotika podle mě je součástí člověka. On a le droit de parler de l'érotisme, de la sexualité. Právo mluvit o erotice, o sexualitě. Et la troisième fois, A po třetí, j'ai été accusé d'avoir dénigré les valeurs religieuses de la population pour avoir écrit un roman qui s'appelle Les filles d'Allah. A po třetí jsem byl nařčen z toho, že učerňuju hodnoty tureckého lidu, protože jsem napsal knihu Alláhovy dcery. Moi, j'ai du respect pour la foi. Já víru respektuji. Les
Les gens peuvent avoir une croyance et c'est très respectable. Lidé mohou něčemu věřit, být věřící a je to naprosto hodno respektu. Mais ce roman interroge la foi. Ale tento román otázku víry zkoumá, on si nesměje. Car on peut aussi interroger l'existence de Dieu. Protože my se můžeme na něco ptát, můžeme se stejně tak ptát na existenci Boha. Eh bien, c'est ce que j'ai fait. Ce roman a été traduit en tchèque. Si vous êtes curieux, vous pouvez peut-être le lire. A přesně tohle jsem udělala, to je román existuje v češtině, pokud jste zvídaví, třeba se můžete přečíst. Il y a évidemment dans le récit comme personnage le prophète de l'islam. V příběhu je samozřejmě jako postava prorok islámu, Mohamed. Quand vous faites d'un prophète le protagoniste d'un récit littéraire, vous le désacralisez. Když z proroka uděláte postavu literárního příběhu, tak mu svým způsobem seberete jeho svatou záři. Bon, ça n'a pas plu à beaucoup de gens, à beaucoup de musulmans. Mnoho lidí, mnoho muslimů, kterým se to nelíbilo. Parce que pour eux, ce personnage a transmis la parole d'Allah. Il a été messager d'Allah. Donc, c'était un personnage sacré. Protože pro ně ta postava byla svatá, předávala Allahova slova a Allahův vzkaz lidem. Alors la question se pose, est-ce que l'écrivain a le droit de désacraliser un personnage, même s'il est prophète? Takže vzniká otázka, jestli spisovatel má právo desakralizovat nějakou postavu, i když je to prorok. Moi, je pense que l'écrivain peut faire ça. Já si myslím, že spisovatel to může udělat. Parce que le prophète de l'islam, Mohammed, est aussi un personnage historique. Protože islámský prorok, Mohamed, je taky historickou postavou. Et un personnage fascinant. A fascinující postavou. Il a eu une vie assez extraordinaire. Měl neobyčejný život. Alors pourquoi ne pas parler? Tak proč o něm nemluvit? Dans le cadre d'un roman. V románu. Voilà, c'est ça le fond de la question. Et j'ajoute que je n'ai jamais été condamné, je touche le bois. A přidal bych k tomu, musím to zaklepat, že jsem nikdy nebyl odsouzen. J'ai été chaque fois acquitté, car je suis tombé sur de bons juges. Pokaždé jsem byl zproštěn viny, protože jsem padl na dobré soudce. Mais ces bons juges sont de plus en plus rares en Turquie. Ale ti dobří soudci jich čím dál méně v Turecku. Malheureusement, la plupart sont à la merci du président Erdogan. Bohužel většina z nich je zcela vydána na pospas prezidentu Et Erdoganovi. c'est une très mauvaise chose pour l'indépendance de la justice. A je to pro nezávislost svobody, nebo pro svobodu, která by měla být nezávislá, velmi špatné. Tak, určitě vás napadají různé témata, různé věci, které byste chtěli vědět. Poslední dotaz. Tak. Bonjour. Autor přednáší současnou tureckou literaturu a mě by zajímalo, jestli který román, nebo možná i více děl, z poslední doby nepřeložená, by vyzdvihl a proč z turecké literatury. D'accord. Donc, vous enseignez la littérature turque contemporaine. Et la question, c'est quel roman, quelle œuvre de la littérature turque contemporaine vous mettriez à redire, surtout laquelle vous croyez particulièrement considérable, importante, et pourquoi? Il y en a beaucoup. Et hodně. Pour ne parler que de la période républicaine, c'est-à-dire de 1923 jusqu'à nos jours. Když se budeme bavit jenom o tom období Turecké jako republiky od roku 1923 do dneška, je peux citer quelques noms. Můžu říct několik Mais názvů. qui ne nous diront peut-être rien. Několik, která vám možná nic neřeknou, Je vais le faire quand même. ale stejně to udělám. Il y a par exemple le romancier Jakub Kadri Karaosmanov, Tak to je jméno autora románu, qui est le précurseur du réalisme paysan. předchůdce jako selského realismu. Il a écrit un roman qui s'appelle Yaman. Tohle
je název románu, Je Japan. ne sais pas s'il a été traduit en tchèque, mais il a été traduit dans Et plusieurs quelle sera la langues. traduction en français Oui, il y a une traduction française. Et quel sera le titre en français? Étrange. Jo. Étranger. A já se ptala na to, jak by zněl překlad francouzský tohoto románu, byl by to cizinec. Alors c'est un roman qui Étranger décrit comme la Albert vie Camus. qui sépare l'intellectuel ottoman du peuple. Labím. Jo, popisuje tam takovou propast, která odděluje intelektuála od lidí obyčejných. Il y a une grande figure poétique, c'est Nazım Hikmet. Nazım Hikmet, velká postava turecké poezie. Il y a Yaşar Kemal. J'ai écrit sur ces deux écrivains des études. Yaşar, c'est un autre Yaşar nom. Kemal, un grand écrivain. Yaşar Kemal, další. Souffle épique traverse toute son œuvre. Takový epický zdech vám prochází celým jeho dílem. Et nous avons un prix Nobel, évidemment, qu'il faut citer, c'est Orhan Pamuk. A turecký nositel Nobelovy ceny, Orhan Pamuk, na kterou není možné zapomenout. Et puis tant d'autres qui méritent d'être connus. A mnoho dalších, kteří by si zasloužili, abyste se s nimi seznámili. Jsem myslel třeba současnější, třeba těch posledních 20 let. La question portait plutôt sur vraiment les auteurs contemporains des 20 dernières années. Les 20 dernières années. Poslední 20 let. Oui, je peux vous citer quelques noms. Můžu vám něco říct? Mais Jaká jména? il faut un peu de recul quand même. On ne peut pas dire qu'avec un ou deux livres, on a tout de suite une place. Ale je dobré mít, když člověk má mluvit o významných postavách literatury, trochu odstup, že někdo napíše 1-2 knihy, které jsou dobré, neznamená, že jako spisovatel je opravdu výrazný. Il y a des best-sellers. Jsou bestsellery Comme nějaké. Elif Shafak, par exemple. Elif Shafak. Elif Shafak, et c'est le nom C'est du roman. une dame qui écrit des romans. Et ces 20 dernières années, ces romans se vendent beaucoup. Elif Shafak je jméno autorky těch románů, které v posledních Et puis d'autres écrivains qui sont beaucoup plus méticuleux, qui n'écrivent pas des best-sellers, mais que je préfère. A další spisovatelé, kteří jsou mnohem pečlivější, kteří nepíšou bestsellery, ale které mám radši. Vous voulez des noms? Jestli chcete jména. Bilge Karasu. Jedno z těch jmén. Par exemple. Merci. Bilge Karasu. My děkujeme. To musel být poslední dotaz. Děkujeme vám moc krát za to, že jste přišli, za váš zájem. Přeju vám krásný večer. Přijďte zase. Já ještě malou informaci, dáme si 15 minut přestávku a přijde další autor, ne turecký, ale slovenský, bude to žena, takže 20:30 se tady setkáme. Vous avez trouvé ce livre, alors introuvable. C'est bien. Vous êtes intéressé à la littérature turque?
Dobrakovová, Ivana.
It will be easy question in English. Easy question. But my English is very bad. I can't. Maybe we need the translator. What kind of question? When you have your first impulse to write, because we have. I can answer you. You can ask to Mariana for translate. I can speak it for in Turkish. That was yes. Mariana. Já mám opravdu lehké otázky. Myslím si, jestli mu řeknete prosím, že by se trošku ještě posunul dozadu, ať vidí. A já budu někde prostě mimo. Acho que eu prefiro este a foto dele é um pouco distante. Tá cá? Tá aqui também? Pode? Tá cá? Alors, elle me pose sa question, je lui réponds en français et vous traduisez ce que je dis. Voilà. Est-ce qu'elle enregistre quelque part? Mais est-ce que ce que je vais dire sera enregistré en français? Oui. Et la traduction en tchèque? Oui, absolument. D'accord. Quand est-ce que vous avez eu votre première souffle d'écrivain, votre première impulsion qui vous a mené à écrire? Vers quel âge? Oui, j'ai eu cette impulsion très jeune, quand j'étais interne au lycée de Galatasaray. À Istanbul, dans les années 60. J'ai fait mes études secondaires dans un lycée et j'étais interne. V Istanbulu studoval jsem na gymnáziu a bydlel jsem tam. Et l'internat contribue à l'imaginaire. A ten internát, tento internát přispívá k rozvoji fantazie. Et c'est comme ça que j'ai commencé à publier mes premières nouvelles dans des revues littéraires de l'époque. Après, j'ai continué à Paris. C'est peut-être cette ville qui a fait de moi un écrivain. Car elle m'a ouvert au monde. Mais tout en habitant Paris, j'ai continué à écrire en turc. Et depuis, j'écris toujours. J'ai publié une quarantaine de livres. Des romans, des nouvelles, des récits de voyage et des essais. J'étais un adolescent, interne au lycée, j'avais 15 ans, 16 ans. Pire expérience concernant l'islam. Concernant l'islam. Parce que l'intervieweur estime que vous avez décidé d'écrire contre l'islam. Je n'ai pas écrit contre l'islam. J'ai du respect pour les musulmans. Comme je l'ai dit tout à l'heure dans notre rencontre, j'ai interrogé dans mon roman Les filles d'Allah la foi.
Mais ça ne veut pas dire que ce récit est contre ça. Dělat proroka Izraela postavu románu, bere svatozář, kde se králíkuje, to, ale není to proti islámu. Au contraire, j'ai puisé beaucoup dans les sources anciennes arabes. Hodně se čerpá ve starých zdrojích arabských. Néanmoins, vous avez été censuré et... Oui, j'ai été jugé, poursuivi en justice pour avoir écrit ce roman. On m'a accusé de dénigrer les valeurs religieuses de la population. C'était une accusation. J'ai répondu que non. Et j'ai été acquitté. Donc la justice m'a donné raison. Et a donné tort à mes accusateurs. Ah, très bien. Thank you very much. Comment vous dites merci en Dépouille. Dépouille. Parce que ça commence, non?
Ježiš, výborně. Já si myslím, že to křičím normálně hlasem, ne? No to je přenos vlastně, takže nemůžu. Dobrý večer, dobrý večer. Já se jmenuji Miroslav Zelinský a jsem poctěn tím, že mě větrné mlýny už několik let dopřávají té slasti a radosti, abych moderoval a uváděl slovenské autory na měsíci autorského čtení. A dneska mám obzvláště milou možnost představit vám prozaičku Ivanu Dobrakovovou. Kdybyste hledali Ivanu Dobrakovovou ve slovníku slovenských spisovatelů, jehož redaktorem prvního i druhého vydání byl profesor Valer Mikla, tak byste ji tam nenašli. Kdybyste ji tam nenašli čistě jednoduchého prostého důvodu, protože ty knihy vyšly v době, kdy ještě Ivana nevstupoval do literárního kontextu a proto ji trošičku přiblížím. 2009, prvá smrt v rodině, debut, knižní debut, ale předtím samozřejmě vstoupila do literatury v té slavné soutěži Povědka, kterou na počátku 90. let vymyslel, zprovoznil a vlastně do dneška provozuje osvícený nakladatel Koloman Kertész Bagala. Takže tam se vlastně Ivana poprvé objevila jako finalistka té soutěže. 2009 vydala. Oni takže vítězové, já jsem si myslel, že tam jsou jenom finalisti jako v Anasoft. Vy jste to vyhrála a tím pádem vám vlastně zaplatil tu první knihu. Ano. Ne. To zase ne. To na to nestačilo. Nezaplatil. Bagala. Ale neponúkal mi aj u něho vydať. 2009 prvá smrt v rodině, povídková kniha, velmi různorodá, kde v centru pozornosti jsou samozřejmě ženy, dívky, ale i velmi mladé dívky, i starší ženy. 2010 román Elví. Román, který trochu zamával slovenskou literární scénu, protože je tam v centru pozornosti mladá hrdinka, která v jednom sanatoriu se stará o přestárlé a celé je to hrozně zamotané a nakonec to i tragicky nějak jako vyústí. A i tyhle ty tragické ženy jsou pro Ivanu typické. Třetí kniha to zase zpátky povídky, to, co už máme i v českém vydání. Počkejte, já ho tady mám, abych vám ho ukázal, abyste se na něj podívali. Vyšlo v té slavné edici Česi čítají. Jsem se odpojil. Se vypnul, neslyším se. Ze spodu zmačknu? Už? Ne. Došly baterky. Je to možno, že došly baterky. Došly baterky. Česi čítajte, výborná edice nakladatelství Větrné mlýny, které je vlastně organizátorem celého tady tohoto obrovského literárního cirkusu. Věděte si, že ty autoři jedou z Brna do Vroclavy, z Vroclavy do Ostravy, z Ostravy do Košic, z Košic do Lvova. Nádherná cesta. Česi čítajte.
Ivana Dobrakovová, Toxo, další povídková kniha. Řekl bych, že ještě chmurnější, než byly ty předcházející. Já myslím, že pro tuto chvíli stačí a že se všichni těšíte na to, až Ivana začne číst svou skvělou povídku, kterou já už jsem slyšel. Těším se na ní, jsem zvědavý na ty scény, které budou dnes jinde. Takže je to poviedka Otec, ktorá je z pripravovanej knihy, ktorá by mala vyjsť na jeseň, bude sa volať Matky a kamionisti. Otec. Vyberiem jeden obraz. Netvrdím, že čo si vystihuje. Poznám ho len z rozprávania. Sama si nič také nevybavujem. Sedím vedľa svojej sestry na kovke v obývačke a spolu sa pozeráme na rozprávky. Sestra je o 4 roky staršia. Pri chvíli môže mať tak 6. Ja asi o niečo menej než 2 roky. Otec je v kuchyni. Bývame na hradnom vršku pri Mudroňovej, v tej najsamskvelejšej bratislavskej štvrti. V garáži máme krásny Ford, v obývačke kozu a z balkóna výhľad na Rakúsko. Už rok chodím do jasne, lebo obaja moji rodičia pracujú. Vojde mama, uťahaná z práce, obvešaná nákupmi a tak nás tam nájde. Moja sestra so soplom až niekde na kolenách, vďaka ktorému však aspoň necíti, že jej mladšia sestrička Svetlana je totálne posratá. So skrz naskrz presratou plienkou, otec, áno, v kuchyni, ale spiaci, s hlavou položenou na obrúse, vedľa fľaše, čohosi. Netreba upresňovať, každému jasné. Niečo by som však upresniť chcela. Otec s nami nebýval. Často k nám cez týždeň chodil, často prespával, ale trvalé bydlisko mal inde, v dedinke na Maďaroch, pri jazerách, kam sme sa v lete chodili kúpať. Keď sa rodičia zobrali, mama aj plánovala, že odíde za manželom, veď už bola tehotná s mojou sestrou, ale bývala v takej peknej časti Bratislavy, Kozub, Výhľad a tak ďalej, preto sa na poslednú chvíľu rozhodla, že nie, ona k Maďarom nepôjde. Možno v tom má trochu prsty moja teta, mamina sestra, celý čas jej dohovárala, veď ty by ťa nikdy neprijeli za svoju, bola by si tam navždy cudzinkou, a ešte k tomu k svokre. Daj na mňa. Dala mama. Lenže potom sa zatiaľ aj otec. Jeho domov je tam a bodka. Skrátka, bývali oddelenie, aspoň prvé roky, než sa zhoršil otcov zdravotný stav. Vlastne neviem, čo povedať o otcovi, o tých prvých rokoch. Bol plešatý. Hrozne sa mi to páčilo. Volala som jeho plešnú kolo mlynské. Tiež som chcela mať také kolo na hlave. Jedného dňa, presne si ten moment vybavujem, som vybrala zo šutíčka nožnice a vystrihala si dieru do vlasov. Celá hrdá som sa išla ukázať mame. Na jej reakciu si už nespomínam, ale spomínam si, ako to potom každému rozprávala. Okrídlená rodinná historka. Vybavujem si aj dedinu na Maďaroch. V Bratislave otec pracoval na Technickej univerzite, ale doma bol drobný roľník, hospodár, vždy s rýlom, motičkou, hrablami či hadicou, do polpása obnažený. Jeho záhrada sa mi zdala v detstve obrovská, hotové kráľovstvo, kde sa dalo driapať po stromoch, spadnúť do studne, spotiť sa v skleníku. A ohromilo ma, keď som sa neskôr dozvedela, že otcová záhrada je len zlomok pôvodného hospodárstva, ktoré na Ďakovi znárodnili komunisti. Siahlo vraj až k jazerám. To by bolo, skákať do vody priamo zo záhrady, mať aj kone a nielen tie sliepky a králiky, či chovala Naď mama. Chodili sme tam na víkendy a pri jazerách sme trávili aj celé leta. Naď mama ešte žila a hovorila viac menej len po maďarsky. Na miestnych bastardov pokrikovala kiškoťa, robila nám so sestrou palacinky, o ktorých by som rada vyhlásila, že boli najlepší na svete, ale pravdu povediac už neviem, aké boli. Spolu so synom sa starala o záhradu, o to malé hospodárstvo. V skleníku pestovala sadenice, ktoré potom predávala na trhu. Mama sa spočiatku aj snažila byť užitočná a priučiť sa čo musí od svokry a pomáhať, ale veľmi rýchlo pochopila, že jej sestra mala pravdu. Marná snaha. Všetko, čo robila, bolo zlé a ištené, hádne šegič. Naď mama aj odháňala od sadenic takmer ako nejakého bastarda, ktorý by sa k nám prevliekol cez deraný plot. Až si mama napokon povedala, dobre teda, a ja toho mám dosť. A venovala sa už len kvetom v predzáhradke a okrasným drevinám. Neskôr začala dokonca tvrdiť, že skôr než by šla predávať na trh s káličkou plnou sadeníc, rozvedie sa. Otec veľa cestoval a rád na svojich cestách fotil. V spálni mal skriňu plnú žltých obálok s vyvolanými fotkami, ktorých som sa často hrabala.
Otec dokázal cvaknúť 20-krát tú istú skalu cez sklo autobusu. Otec dokázal vyfotiť 3 filmy rozmazaných niagarských vodopádov. Otec nemal na fotení žiadne vlohy. Našla som aj fotky otca v spoločnosti veľmi kriklavo namalovaných a oblečených žien, ktoré vyzerali čudne. Až o veľa rokov neskôr som to dokázala pomenovať presnejšie, vulgárne. Fotky, na ktorých objíma cudzie vulgárne ženské v akýchsi podnikoch, sú jediné, na ktorých vidno aj jeho, inak len krajinky. Otec sa na cestách spoznal s mnohými cudzincami, tých neskôr pozval k sebe domov, do rozlahlého poschodového domu, ktorý postavil tesne po páde komunizmu, hneď vedľa Nadmaminho klasického dedinského domčeka. Otec na leto prenajímal izby rekreantom, čo sa chceli máčať v jazerách, a niekedy aj svojim zahraničným známostiam. Raz som s jedným z nich, istým pančom z Peru, išla na futbalový zápas. Teda takto. Pôvodne sme sa vybrali na kolotoče na druhej strane jazier, ale nechali sme sa strhnúť davom, ktorý sa práve v tom čase valil na futbalový štadión. On nehovoril po slovensky, ja po anglicky, dorozumievali sme sa posunkami. Ale vlastne sme si na tom futbalovom zápase, ktorý nás oboch núdil, povedali len jednu vec. Panča ukázal nám aj topánky a povedal, že sú pretty nice. Toľko som ešte pochopila. Doma bolo potom ťažké vysvetliť, prečo sme išli na futbal. Sestra si zo mňa neustále uťahovala. Raz mi narozprávala, že naši jazerá vznikli z plúvancov. Kedy si to tam vybagrovali a ostala tam taká škaredá jama, že každý, kto išiel okolo, si musel znechutene odplúť. A postupne rokmi sa to nazbieralo, tie sliny. Neverila som jej, ale tá predstava bola odporná. Musím však dodať, že ma tiež naučila skákať hlavičky z mostíka a robiť kotrmelce pod vodou. Spolu sme plávali na ostrov, aj s otcom. Mama spomína, ako som sa raz pri jazerách stratila. Mala som vtedy 4 roky. Otec so sestrou ma nikde na okolí nevideli a už bol čas ísť. Išli teda. Doma otec mame povedal, veď ona príde aj sama. A mal pravdu, než mama upadla do nôh, prišla som. Otec bol jasný patriarchát. Naďapa si vzal Naďmamu len preto, že bola najlepšia pracantka na jeho pozemkoch a ako manželku ju už nemusel platiť. Otec tieto názory prebral, s obľubou hovorieval, že žena má pracovať na poli a keď je unavená, má si oddychnúť pri domácich prácach. Ale ako som spomínala, mama sa veľmi skoro zaťala pre tie sadenice a pod náporom Naďmaminho kritizovania a zalomovania rukami a neskôr už len odpočívala pri prácach vo veľkom dome. Občas zavárala jahodový lekvár. Otec ju chválil svojským spôsobom. Vraj takmer taký dobrý ako z obchodu. Bol tiež hrdý na svoje vydreté detstvo, na svoje vzdelanie, ktoré dosiahol len vlastnou inteligenciou. Keď sa narodil, Naďapa s Naďmamou žili v šope v strede záhrady, kde nebola elektrina, tečúca voda, len udúpaná hlinená podlaha, neďaleko studňa, všetko z dreva. Otec si cez leto vždy z vlastnej iniciatívy vypracoval všetky matematické príklady z učebníc na nadchádzajúci školský rok a potom sa na hodinách zúfalo nudil. Neskôr študoval na univerzite v Prahe. V tom čase mal už dosť veľký problém s alkoholom. Raz bol taký ožratý, že sa s krčmi nevládal dostať po vlastných na internát. Problém však vyriešil logicky. Keďže krčma bola na kopci a internát na úpetí, lahol si na zem a zgúlal sa až k dverám internátu. Naďapa mu po vyštudovaní ukázal zošit, kam si zapisoval všetky výdavky na jeho štúdium. Nič od neho nežiadal späť, len mu to ukázal, aby otec vedel, koľko stál tento špás, koľko Naďapa minul na jeho školy. Mama vraví, že otec mu to nikdy neodpustil. Čo viem o vzťahu svojich rodičov? Radšej nič? Je to bezpečnejšie? Niečo na ňom mama musela vidieť, ale čo? Raz jej vraj pred ľuďmi povedal, že je nielen múdra, ale aj krásna. Muselo to byť ojedinelé vyhlásenie, výnimočná pochvala, keď si táto tak dobre spomína, keď jej to utkvelo v pamäti, keď sa mi s tým zverila. Jeho alkoholizmus bol vždy prítomný a preto som ho odmala vnímala ako jeho neoddeliteľnú súčasť, ako čosi, čo k nemu patrí, čo tak má byť, podobne ako chorobu. Je zbytočné dohadovať sa, čo bolo skôr, vajce či sliepka, čo zapričinilo čo, labilná duševná konštitúcia, odveký sklon k pitiu, genetické predispozície na jedno aj druhé. Obe veci sa navzájom preplietli, posilnili, až sa stali jeho samotnou podstatou. A predsa niektoré epizódy vystupujú do popredia.
Raz v noci nás mama mytila z postele, na konci s nervami. Dievčatá, vstávajte, dievčatá, poďte povedať otcovi, že bývame o poschodie vyššie. So sestrou sme sa v pyžamách vypotacali na chodbu, rozospaté, nič sme nechápali. Otec na druhom poschodí vytrvalo zvonil susedovi, hoci sused stál v otvorených dverách a snažil sa mu v tom brániť. Všetky tri sme potom otca spoločnými silami vyťahli hore schodmi domov. Neviem presne, kedy to bolo, koľko som mala rokov. Sestra so mnou ešte chodila do školy, takže som mohla byť taká tretiačka. Jeden z prvých takýchto incidentov. Zdalo sa mi to bizárne, ako sen, ako nočné dobrodružstvo, ktoré predznamenalo dobrodružnú mladosť. Tá škvrna tam ešte stále je, v tej našej krásnej bytovke, garáž, kozúk, výhľad na Rakúsko. A tá škvrna vo výťahu. Výťah bude mať možno už aj 40 rokov, nie sú v ňom také tie vnútorné dvierka. V našom výťahu vidíte, ako ubiehajú poschodia. Otec sa raz v noci vracal domov, namol opitý a chcel sa oprieť o stenu. Oprel sa o ubiehajúce poschodie. Rozrazil si čelo do krvi. Dlhá tmavohnedá škvrna medzi prvým a druhým poschodím. Čoraz častejšie prespával u nás v Bratislave. Chodil do Albrechta. Trávil tam celé popoludnia. Priamo oproti okna mojej triedy. Niekedy som ho zazrela. Uprene som ho sledovala, opretá o parapet, ako ide do krčmy. Nikomu som samozrejme nepovedala, že aha, tam je môj otec. Ani sestre. Tá bola na druhom poschodí budovy, ale okna jej triedy smerovali inám. Na ulici sa mi naopak párkrát stalo, že som si ho vôbec nevšimla. Kráčal oproti mne a ja stále rovno za nosom sklený pohľad. Napokon ma silno chytil za plec a obratil k sebe. Doma som si potom vypočula, ako sa v kuchyni sťažuje mame, že sa k nemu nepriznávam, že sa za neho hanbím. Vtedy to však ešte nebola pravda. Niekedy v tom čase sa k nemu pridala aj sestra, alebo vlastne asi až keď chodila na strednú. A nepridala sa priamo k nemu, len sa vybrala v jeho šlapajach. Občas síce zakotvila aj u Albrechta, ale častejšie sa vybrala kamsi so svojimi kamarátmi, Albáncami. To už mama prestávala zvládať. Najprv manžel a teraz aj dcéra. Raz sa sestra vrátila nad ránom, strašne zmalovaná, fialové oči, fialové ústa. Mama ju začala biť, kričala na ňu, že toto nesmie robiť, že toto už nikdy nesmie urobiť. Ale sestra sa tak dobre bránila, tak pohotovo vystrkovala ostré lakte, že napokon nebolo jasné, koho tá bitka viac boli. Ja som pritom plakala, otec nerušene spal. A sestra pritvrdila, začala utekať z domu. Nič nepovedala, proste sa zobrala a odišla. S mamou sme sa potom vybrali na políciu, vyhlásiť pátranie po nezvestnej osobe. Zvláštne je, že si zreteľne vybavujem naše cesty, to, ako som ho psala dolu hlboko, ale bez akohokoľvek pocitu úzkosti. A pritom som nebola byť taká malá, aby som nevnímala závažnosť situácie. Sestra sa niekedy neukázala aj 4 dní. Raz dokonca išla do Prahy. Polícia bola na nič, sestra vždy napokon dokvitla sama. Myslím, že to začalo kozou. Otec jedného letného dňa, keď sme sa vrátili od jazier, vyhlásil, že kúpi kozu. To už bolo po smrti nad mami, a keďže moja sestra mala 16 rokov a iné záujmy a problémy, z kozy som sa radovala len ja dieťa. Mama nechápala, aká koza, na čo koza. Otec to mal logicky odôvodnené, ako inak. Nechce sa mu viac kosiť trávu, zapichne kolík, priviaže kozu na špagát, koza spasie všetku trávu v dosahu. Mame sa tisli slzy do očí, zatiaľ čo ja som veselo poskakovala po kuchyni a než za sebou tresla dverami, vykrikla buď koza alebo ja. Takže z kozy zišlo. Ale o nejaký čas to bol podnik. Tým som bola tiež nadšená, ale len do chvíle, kým mi otec prezradil svoj podnikateľský zámer. S podnikom budem robiť kolečka po záhrade, vodiť deti, nabalíme sa. Sklamaná som sa na ňu pozerala. Myslela som si, že podnik bude len môj, že ho chce kúpiť pre mňa, lebo vie, že mám rada kone. Dôrazne som zamietla myšlienku, že by som si mala takto privyrábať. Možno to bolo prvý raz, čo som sa mu zoprala. Otec sa v tom čase zdal naozaj posadnutý peniazmi. Neustále nám vyratúval, koľko za čo zarobí, ako je čo výhodné, čo treba urobiť a kam investovať, koľko sa nám vráti. V matematike bol dobrý, o tom sme nepochybovali a predsa mu to stále nejako nevychádzalo. Otec namiesto zarábania čoraz viac míňal, prerábal, čoraz častejšie bol na suchu, požičiaval si, nevyšiel z výplaty, neprispieval mame.
No odjak živa v tom bolo aj čosi iné. Čosi, čo som práve vtedy začala jasnejšie vnímať. Otcovo lakomstvo. Neskôr ma tá myšlienka prenasledovala. Desila som sa, že raz budem rovnako lakomá ako môj otec. Lakomosť sa totiž dedí. Sú na ňu genetické predispozície. Tým som si istá. Lakomosť nie je vec rozhodnutia. Ste lakomí? Ak automaticky zrýchlite krok v podchode s postávajúcim predavačom nota bene, ste lakomí, ak rozmýšľate, či treba naozaj obdarovať všetkých kamarátov a rodinných príslušníkov na Vianoce a neviete si pomôcť. Niekedy spravíte rozšatné gesto, niekomu niečo nečakane podarujete, len tak, akože pre radosť, akože spomenul som si. Ale to sa len snažíte oklamať sami seba, aby ste si mohli v duchu hovoriť ja lakomý, kdeže, veď tomu a tomu som kedysi niečo podaroval. A pritom si robíte zoznamy, kde si odškrtávate, že tomu a tomu teraz už dlhšie nič podarovať nemusíte, že tomu a tomu to stačí. A čo by ešte nechcel? Korene to zapustilo už dávno. Preseriete celý hajzl papier. Táto veta bola leitmotívom nášho detstva. Otec nám často nadával, že treba neustále dokupovať hajzl papier. Ako by sme si nevystačili týždeň s jedným kotúčom, hromžil. Musíme šetriť, dodával. So sestrou sme boli presvedčené, že to robí naschvál. Že si vybrala hajzl papier len preto, aby nás ponížil. V domácnosti sa predsa mineli iné veci. Mydlá, prací prášok, vreckovky, dezodoranty. To však otcovi neprekážalo. A hajzl papier to bolo jeho. Sa na to pozrie, aby musel neustále dokúvať nové balenia. Ani s vreckovým to nebolo jednoduché. Dohoda znela 20 korún týždenne. Otec si na túto dohodu však nikdy nespomenul. Až ja som musela v pondelok večer načkrtnúť, že či by nemohol, pekne prosím, a potom sa pozerať, ako otec traslavými rukami hľadá peňaženku v kabáte a strašne neochotne z nej vyberá 20 korunáčku a podáva mi ju ako v spomalenom filme, ako by dúfal, že si to ešte rozmyslím, že sa zľutujem, uhýbal pohľadom. Tá situácia bola pre ňou očividne neznesiteľná. Tento každotýždenný rituál sa mi tak sprotivil, že počase som si tie 20 korunáčky začala vyberať z peňaženky sama, keď otec spal, po opici. Nikdy si to nevšimol. A pritom si robil presné výpočty. Snažil sa vypozorovať, či je výhodnejšie chodiť po meste peši, alebo sa presúvať autobusmi. Ak chodíte všade peši, ušetríte sa cestovné lístky, to je jasné, ale zodierajúc vám podáčky. Viac než postávaním v autobusoch pri Dyši. A topánky tiež niečo stoja. Otec mal zápisník, dvojročný výskum. Už sa nepamätám, k akému prevratnému záveru došiel. Pamätám sa len, ako nás so sestrou v istom období vláčil peši cez celé mesto, nedbajúc na naše protesty a fňukanie, že nás bolia nohy. S vyhrabávaním odpadkov začal ešte keď žil pri jazerách. On sám by to tak samozrejme nenazval. Aké odpadky? Veď to boli samé výborné a použiteľné veci. Vylamaná klávesnica od počítača, obité umývadlo, časť šmyklavky a tak ďalej. Haraburdy sa kopli na záhrade. Čakali, až ich opraví. Nenosili však len z kontajnerov. Niektoré mu podarovali, či skôr výhodne predali jeho kamaráti z Mokrej štvrte. Tí, od ktorých dostal prezývku Molekula, lebo učiteľ, vedec, sa rozumie. Molekula bol výborný obchodný partner. Jeho lakomosť išla totiž ruka v ruke s istou chamtivosťou. Keď videl nejakú akciu zľavu, nedal sa zastaviť. Tak sa stalo, že doniesol 200 rovnakých pohľadníc z dedinky na Maďaroch, 3 bidety, asi aby sme so sestrou prestali používať hajzl papier úplne, a 20 filmov do fotoaparátu po záruke. Vychádzali z nich krásne vintage fotky. A potom to prišlo, naplno. Tie filmy využil ešte inak. Jedného rána sa zobral, že ide do Prievidze. Kto vie, prečo práve tam? Teraz to už nezistím. Skrátka, cieľ Prievidza. Otec nemal peniaze, ale mal tie filmy po záruke. Podarilo sa mu presvedčiť šoféra, aby si ich vzal výmenou za lístok. Dopravil sa do Prievidze na stanicu. Čo sa tam stalo, sme sa dozvedeli z policajného hlásenia, z otcovho blahotania. Vlastne mama sa dozvedela, ja až o nejaký čas neskôr, keď mi o tom porozprávala. Otec prišiel do centra mesta. V miestnej samoške si kúpil nejaké rožky a šalát a stresku. Sadol si k fontáne, jedol. Keď v tom si všimol, že mu kdosi dáva znamenia. Trafikantka. Otvárala dvierka na stánku a slnečným odrazom mu dávala znamenia jemu,
môjmu otcovi, molekulovi. Bol si tým istý. Chcem mu niečo povedať, niečo zásadné. Dojedol rožok, vytrel ním zvyšky tresky v tégliku, vstal a prešiel k stánku. A keď ju uvidel, vtedy sa to stalo. Zamiloval sa. Pochopil, že aj ona ho miluje, to sa mu snažila dať najavo tým slnečným odrazom. Všetko zrazu začalo dávať zmysel, otcovi teda. Pocitil energiu, pocitil šťastie. A je to tu. Povedal trafikantke, som taký rád, že sme sa našli, vidí von. Trafikantka nechápala, jej to zmysel nedávalo, ale to otca nemohlo zmiasť. Možno sa len hanbí. Aby sa nehambila, chcel jej ukázať, že on už dávno odhodil všetok stud a potom odhodil aj oblečenie. Vyzliekol sa a skočil do fontány. Vtedy to už trafikantke začalo dávať zmysel. Zavolala políciu. Tí ho potom odovzdali rovno do blázinca. A tak bol otec prvýkrát hospitalizovaný. Druhú hospitalizáciu si už pamätám lepšie. Mala som 15 rokov. Puberta mnou nemávala, hoci som už bola na gymnáziu. Zaujímala som sa o film, Hitchcock, Truffaut, čítala som fantasy. Snažila som sa preplávať hodinami fyziky a chémie, pokiaľ možno bez újmy. Sestra už bola preč. Otec býval častejšie u nás, než na Maďaroch. Pomaly sa dostala z depresie, väčšine na PNK. Keď v tom si zobral do hlavy, že musí ísť na birmovku. Sám začal chodiť do kostola na omše, vyhlasoval, že bol vždy veriaci, tak ako Nadimama, aká hanba, jeho 15-ročná dcéra nemá ani prvé sveté prijímanie, ani birmovku. Dôrazne som mu povedala, že ani po jednom netúžim. Otca to samozrejme nezaujímalo. V kostole mi vybavoval u farára náuku a informoval sa, kedy najskôr by sa to dalo celé zariadiť. Našťastie k tomu nikdy nedošlo. Farár totiž musel otca raz pri omši vykázať z kostola, lebo si ho o 106 fotil z uličky. Doma sa potom bránil, že len dokumentoval náboženský život v Trojici. A to nebolo všetko. Otec začal mať dojem, že komunikuje s Bohom. Povedal to mne, nie mame. Nevedela som, čo si s touto informáciou počať. Či ju poslať ďalej, či ho pomcnúť. Otec mi povečerom v kuchyni odhaloval Božie plány. Začal sa označovať za Boží malíček. Vždy pri týchto slovách zdvihol malíček do vzduchu, ako by sa chystal odpiť zo šálky s čajom. Nikdy som celkom tie Božie plány nepochopila, aké boli, možno ani otec. Bol však o mnohých veciach dobre informovaný. Raz mi napríklad povedal, koľko rokov ešte budem žiť. Presne to vyrátal s Božou pomocou, kedy umriem. Potom mi prezradil, ako dlho ešte bude moja sestra a napokon mama. O sebe ani pol slova. Zistila som, že opäť chlastá, ale menej okato, viac skrýval, už nechodil do Albrechta. Doma, takmer ako žena, ako nejaká skriňová alkačka. Potom si začal čusiť šmarať do zošitov a potom zmizol. Našli sme ho v jeho dome na Maďaroch. V očiach mal taký zvláštny svit, takmer osvietenie. Odhalil nám svoje veľké plány. Všetko starostlivo zapísané a zakreslené v zošitoch. Zo svojho poschodového domu spraví veľké centrum. Centrum pre ľudí, tak to nazýval. Všetci tam budú chodiť, aj z ďalekej cudziny. Ale nie kvôli jazerám ako doteraz. Vzadu na záhrade postaví akvapark, tam, kde je skleník, bude ihrisko. Šmyklavky a nejaké preliesky už zakúpil, ležali pod orechom. Vo veľkom dome budú obchody a najmä na streche, na rovnej streche svojho domu zriadi nuda pláž. V očiach mu priam iskrylo. Nikdy nezabudnem, ako ho potom sanitári naháňali po záhrade. A napokon smrť, čo iné. K tým mesiacom sa v duchu vraciam len málokedy. Dúfam, že si to budem vedieť ešte správne vybaviť. Mala som 18 rokov. Chodila som prvý a vlastne aj posledný rok na univerzitu. Študovala som francúzštinu. Otec bol u nás. Domy a záhrada v dedine na Maďaroch pustli, nikto tam už nechodil. Otec zostával v spálni, natiahnutý na posteli v ťažkej depresii. Vstával len keď sa potreboval napiť vody. Isté aj čo si jedol trochu, ale nespomínam si, že by som ho pritom videla. Len tú vodu, pohár, ktorý roztrasenými rukami vytiaľ z dresu, napustil vodou a napil sa. Zatiaľ, čo som sedela za kuchynským stolom a učila sa slovíčka. Niekedy sa napravo otočil a pozeral sa na mňa. Nervóznevalo ma to. Pozeral sa dlho. A potom to začal hovoriť. Dohováral mi, Svetlana, nikdy nefajči, nepí, neber drogy. Rozumieš? Je to dôležité. Tvojej sestre som to nestihol povedať, už je ako ja. Teda nie celkom, ja totiž umriem. Čo skoro umriem, som si tým istý. Pozerala som sa na neho, v hlave mi naskakovali také tie frázy, čo to hovoríš, nestraž ma, ale prosím ťa, ty sa dožiješ stovky. Ale nedokázal som do seba dostať ani jednu, lebo
lebo som vedela, že má pravdu. Umrie. Stačilo sa na ňo pozrieť. Umrie. Už umieral. A potom to ešte veľakrát zopakoval. Asi mesiac mi večer čo večer s malými obmenami vtlkal do hlavy, aby som nezišla zo správnej cesty, nepodľahla pokušeniam, ako by nebolo jasné, že aj bez cigariet, alkoholu a drog som už doživotný krivel. Napokon sám nevládal, nechal sa dobrovoľne hospitalizovať, zavolal si sanitárov. Už ho nemuseli naháňať po záhrade. Posledný raz som ho videla, keď ho nakladali na vozíku do sanitky. Umrel týždeň na to. Infarkt. Večer dostal infarkt a namiesto toho, aby niečo urobili, nechali ho v Blásinci umírať celú noc. Až nad ránom sa ho pokúsili previesť na Mickiewiczovu, ale skonal v sanitke. Oznámili nám to kurióznym spôsobom. Dostali sme list, že si máme prísť vyzdvihnúť jeho šatstvo. Akože on ho už nebude potrebovať? Akože to bude chodiť nahý? Len šatstvo. O otcovia, ani slovo. Trvalo presne 6 mesiacov, než som sa z toho zrútila. Zimu som prečkala, v akejsi hibernácii, či skôr zotrvačnosti. Zrútila som sa až na jar, koncom semestra. Jedného dňa som mala ísť do školy na skúšku, ale jednoducho som tam už nikdy nešla. Ostala som ležať v posteli. Jak to máte s tou geografií? Tak. No, tak v tej prvej knihe, tak som v rodine, to sú vlastne texty z tých prvých rokov zamešť, to bolo väčšinou v Bratislave a teda, alebo ja si vždycky potrebujem text ako niekam situovať, aj keď sa to odohrá v nejakom byte, ja ten byt musím nejaký vidieť pred sebou, aby som sa vedela pohybovať v priestore, takže to isté aj platí na tie texty vonku, že čoraz viac, toto je náhodou Bratislava, Senec a tak ďalej, ale čoraz viac sa moje texty odohrávajú v Taliansku. Už som taká drzá, že už aj z pohľadu Talianov. Co to znamená? To jste říkala v Brně předevčírem, mě by to zajímalo, pak jsem se na to zapomněl zeptat, co to znamená jako z pohledu Talianov. No, lebo to sú ešte všetko viac menej akože Slovenky žijúce v zahraničí, tam je to sú tí expati, hej, ktorých sa hovorilo, že sú to väčšinou nejaké mladé ženy, ktoré jedna žije v Janove, druhá v Turíne a jednoducho teraz v tej novej knihe som chcela napísať aj texty, kde som sa chcela akože ešte viac vzdialiť od seba, lebo jasne, ja som Slovenka žijúca v Taliansku, ale chcela som napísať niečo z pohľadu niekoho, kto vyrastal tam, kde teraz žijem. Nevím, jestli jste to iniciovala vy svými texty, ale už jste ustálil ve slovenské literární kritice pro tento tematický typ literatury expatovská literatura. Ivana teďka před chvílí řekla, že je expat jeden. Nevím, kdo ho zavedl. Myslím, že to zaviedlo pri Zuzke Keplovej. Pri Zuzke Keplovej expati je takové jako fonetické zkrácení anglického slova expatrie, čili mimo zemi
vlastně svou vlastní vlast mimo zemi, kde se narodili. A na Slovensku se to, no, ve slovenské literatuře se to projevilo u Zuzky Teplovej, jsou tam další autoři, jste to vy. Jak se vám líbí tady v tomto zařazení? Cítíte se jako expatka? To je strašné slovo. Tak ako ja primárne neriešim to, ako sa človek cíti v zahraničí, alebo myslím si, že aj keby som ostala na Slovensku, tak tá podstata tých textov by bola rovnaká. Ja čítam aj Zuzku Teplovú, aj Svetlanu Žukovú a tie... Svetlana v Vídni, že jo? No, ona teraz neviem, kde je. Teď v Bratislave robila ve Vídni. Hej, aj Svetlana Žuková. Hej, ale tak ja si najviac rozumiem s Paloránkou. A to je niečo inde. Paloránkou je Bratislavčan. No. Dobře. Teď v tuto chvíli mě zrovna nic nenapadá, takže asi by byl čas a prostor i pro naše diváky, a posluchače, protože ta povídka byla velmi sugestivní, takže prosím o otázku. Já mám tady hned. Dobrý den, prosím vás pěkně, já bych se chtěl zeptat, v tom románě, to byl román vyloženě autobiografický, to jste popisovala svou rodinu, svého otce, nebo to byla fikce? Povídku? Povídka, to byla povídka. Hej, Slavka, že si niekto pýta na veľký. Tak to nie sú moje autentické spomienky na otca, ale je to ním veľmi inšpirované. Takže všetko to má nejaký, nie všetko, ale väčšina z toho má nejaký reálny základ, ale nejak som si to upravila, aby to fungovalo v tom texte. Autobiografie je zcela legitimní inspirace a tematické východisko pro jakoukoliv literaturu, nemusí to být autobiografie, protože to je vlastní. Ja veľmi obdivujem tých autorov, čo si dokážu všetko vymyslieť, lebo ja to všetko proste kombinujem, to je veľmi nebezpečné mne niečo povedať, lebo ja vždy rozmýšľam, kam to dám. Další otázka na Ivanu. Ivanko, zdravím vás. Já jsem se chtěla zeptat, jestli ten motiv nebo téma nebo forma humoru vás tak jako tlačí ze zadu už delší čas, anebo jak dalece to bylo vědomé rozhodnutí? Bylo humorné. No, protože nemám veľa humorných poviedok, ale tak ja si písaním snažím sa nerobiť nejakú psychohygienu, respektíve ja viem, že na veľa ľudí to tak pôsobí. Ale väčšinou, keď o niečom píšem, chcem to mať nejak spracované, aby bolo odstupné, tak od otca už mám odstup. Dobrý večer, můžu se zeptat, jestli se nechystáte na nějakou divadelní hru, protože vy máte určitě talent pro drama. Dobrá otázka. Neviem, asi mi to nenapadlo. Momentálne sa nechystám, nie. Tak možná dramatizaci byste snesla, ne? Kdyby se Bola toho někdo chopil. Jedna moja poviedka bola nejakým študentom sfilmovaná, práve táto, myslím, že nesfilmovateľná. To je, kde to je z tej poviedky, kde akože to začína tým, ako si žena uvedomí, že jej manžel má zas halucinácie. A že teraz ona sa snaží užiť tou halucináciou toho manžela. No a to jeden taký mladý chalan sfilmoval. No, ale... Alebo, no, strašne veľa tých textov je, kde ako sa na konci ukáže, že tá postava bola len halucináciou. A to už mi hrozne lezlo na nervy, že je toho veľa, tak som chcela to na začiatok dať, ale nikdy som neskúšala písať nejaké dramatické texty. To
proč ne? Nemám k tomu asi až taký vzťah, ja nečítam drámu veľa, nečítam hlavne komické romány. Ale oni mají dramatický potenciál. No? Takže tam jde jenom o to možná o tu formu toho zpracování. A to už by mohlo klidně opravdu být. Ale napríklad ja nemám rada také tie rozhlasové načítanie mojich textov, ja to nemôžem počúvať. Také tie precítené. Neviem. A to je iné. Otázka? Ještě klidně. Ještě jednu, protože bych řekla, že ve vašich textech je takový ten ženský pohled, tak jestli to vnímáte, jaký máte názor na mužskou literaturu, na mužské autory? Na mužské autory. No, ja keď som začala písať, tak som sa veľmi tomu bránila, aby ma radili k nejakým ženám. Však mužov sa nikto nepýta, či píšu mužskú literatúru, ale mám pocit, že naozaj píšem ako žena. A jednoducho, už aj keď som napísala Toxo, kde teda tie témy sú tehotenstvo, pôrod, potrat, materstvo, nenávisť, súťaživosť medzi matkami a tak pýtali sa mi, že prečo by to mal nejaký muž čítať. Ale pán Kušniek povedal, že práve preto. To je téma, které bychom možná nemuseli opouštět. Já jsem zrovna dneska četl od jedné mé kolegyně filmařky ze Zlína takovou úvahu na téma, jak moc se vlastně ženské tělo otevírá veřejnosti. A teď nejsme v pornografii nebo v sexu nebo v něčem takovém, ale jí šlo o to, jak často si ženy, které jsou v tom stavu těhotenském, natáčejí toho potomka v břiše, jo, přes o té filmařka, takže jí šlo o ten ultrazvuk a tady toto, ale především o to, jak to zveřejňují, jak často se to zveřejňuje, tahle ta nejintimnější věc. Vy to děláte před psaní, ano. Ale to je text, jo, to je text a to je obraz. To jsou dvě velmi diametrálně odlišné způsoby prezentace skutečnosti. Hej, no tak je to také, že človek si môže napísať doma, čo chce a vlastne sa na tým nezamýšľam, že to aj potom vlastne vydá možno, až to budú čítať aj iní ľudia. Takže nejak nedomýšľam tie dôsledky toho, čo píšem. Nedomýšlíte dôsledky svého písania? No nie, tak každý text, ktorý vydám, tak musím najprv ho uznať hodným publikovania, ale niekedy si dostatočne zdesím, že čo som tam už nemusela dávať, alebo teda aj napríklad na čítanie si vyberám texty, ktoré viem, že som schopná prečítať pred ľuďmi, lebo sú texty, aj v tej novej knihe bude jeden, ktorý by som nedokázala prečítať pred ľuďmi, by som sa prepadla pod zem. Proč? Hambou nebo? No. A čtete recenze na své knihy? Čítam, lebo bolo ich veľa. A teda, keďže nie som na sociálnych sieťach, tak dnes ani rodina ma už dávno nečíta, tak vlastne nemám veľa odzvusiev, ale práve teraz som sa vedela, že som s tými kritikmi skamarátila a už sa im jednej sa nepáčia moje nové texty, tak neviem, či ešte to budem čítať. Ale ono v tých recenzií ide vždy o to, že kto to napísal, že nedelím ich ani tak na, že ten ma chváli, ten ma haní, ale že kto to je a či si jeho tak Slovensko je malé, že či sa poznáme, že či ten človek si jeho názor vážim, alebo ma pochváli niekto, kto viem, že proste nemá to. Od Palaranková to znesete. A to som sa kritikovala, tak Pál Ranko je jeden z mojich prvých čitateľov ešte toho nevydaného textu. Aha, to je zajímavé. On je taký láskavý čitateľ. Pavla Ranková jsme tady měli v loňském roce, známe jeho román Stalo se 1. září, matky a učí tady na Slezské univerzitě.
další otázka? Ano. No, pokud ji nemáme, tak to nebudeme prodlužovat. Jestli nám ještě Mě by přece jenom zajímalo, jestli když píšete svoje povídky, teda především, tak jestli už na začátku víte, jestli chcete, aby byla vtipná nebo ne. Ne. Nevíte to prostě, že jo? Že vznikne až po cestě nebo... Na to jsem se ptala vlastně, na to jedno mi to bylo. Ne, většinou mi pověděla, není vtipná. Já právě raz jsem byla na nějakém vystoupení a to bylo také zvláštna skúsenosť, lebo bolo v takom divadle a to nebolo, že o mne, alebo na mňa by tam neprišlo veľa ľudí, ale bolo to v rámci nejakého problému, bolo tam veľmi veľa ľudí a ja som z tej nervozity akože bola vtipná a potom oni si všetci tí ľudia kúpili tie knihy a mne taká jedna kamarátka hovorí, že vieš, lebo ty pôsobíš ako taká veselá kopa a oni si to potom kúpia a plná depka. No. Takže on je to skôr, ja som teraz 4 roky všade čítala takú, ten Toxo, tá prvá poviedka je o takej upratovačke, takej, ktorá sa vnúcuje a tam som zase chcela prehodiť role, že väčšinou je to tá pani, ktorá terorizuje upratovačku, ale toto je tá upratovačka, ktorá terorizuje pani a tá je akože, povedzme, že vtipná, ale je to skôr výnimka. Jestli můžu trošku odskočit. Zkuste to od toho mikrofonu, protože tam se to vlastně na tom streamu nevidí. Jo, takže trošku odskočím a chci se zeptat na to Torino. Vy tam žijete, že? Ano. No tak mám nějakou tu zkušenost z rezidence a podobně, tak jestli se to třeba na vás tak jako projevuje, jste tam vypozoroval takový zvláštní jev, dost podobný tady vlastně v Ostravě, že díky tomu smogu tak se i dost lidí mění, protože oni ho přes den třeba nevidí a když přijde noc a ty světla prosvítí, tak tam ta přítomnost toho smogu je a přijde mi, že ti lidi jsou mnohem veselější. A jestli to třeba taky tak máte a třeba jestli píšete díky tomu spíš v noci než přes den. Ještě raz, ako s tým smogom? Torino? Áno, jeden bola smog. Je druhé vlastně áno. nejznečištěnější město v Evropě, po Ostravě. A se tam vypozoroval podobný jev, že vlastně jakoby to vědomí toho smogu se projevuje až v noci, tím, že je osvětleno. A ti lidi se mění a přijdou mnohem veselější a družnější než přes den. A celá ta jakoby, energie tam je aktivnější. Tak jestli třeba píšete díky tomu v noci, více než přes den, a technicky jak jestli rukou a pak to přepisujete do počítače, nebo jste spíš klasická strojařina. Tak to děkuji. Tak tej veselosti Turínčanov to je, akože ja viem, že keď sa Turín, všetci si predstavia ako Fiat, fabriky a ten smog, ale Turín je veľmi živé mesto, tam sú to študentské mesto a tam to večer hrozne žije. Práve teraz chcem kúpiť byt, tak prvé bývam v takej štvrti Bankylia, ktorá je medzi internátom a univerzitou, takže ja pozerám, že kde teda tam majú taký názov, že Movida zo španielčiny, že vlastne tam to žije celú noc v našej štvrti, takže si chcem kúpiť nejaký byt, kde to nebude počuť. Ten smog, akože on aj cez deň vytvára vtipné situácie, keď moja kamarátka, ona už chodí s takouto rúškou a teda neviem, ale že či je preto veselšie, práve že ľudia sa snažia odísť na vidiek cez víkendy a tam akože niekedy v nedeľu nemôžu chodiť auta. A mi sa to páči, ja som z toho veselá aj cez deň, ja keď idem